Na Spartě probíhal náborová akce pod záštitou svazu Pojď hrát hokej v rámci akce Týden hokeje. Přišlo se na ten trénink podívat přes 30 dětí, asi 33 dětí, což považuji za velký úspěch a doufám, že se všem dětem na této akci líbilo, že byli spokojeni, že si užili zábavu. A chtěl bych je pozvat na další náborové tréninky, které se konají úterý, čtvrtek a neděle. Těm, co se akce líbila, tak jsou zváni a rádi uvidíme znovu na Spartě.